Ne, já nejdu první. Já bych to viděla. Je mi velmi líto, že jdu pozdě, ale na silnici se rozbil nákladák. Prosím. Je mi velmi líto, že jdu pozdě, ale na silnici se rozbil nákladák. Thank you. Děkujeme. Je mi velmi líto, že jdu pozdě, ale na silnici se rozbil nákladák. Je mi velmi líto, že jdu pozdě, ale na silnici se rozbil nákladák. Je mi velmi líto, že jdu pozdě, ale na silnici se rozbil nákladák. Alright. Do you want to try again? Do you want to do it one more time? Chcete to ještě jednou? Okay, klidně, tak bych to. Okay, klidně. Now I would like you all to guess the feeling. A teď bych po vás všech chtěla, abyste se snažili uhodnout, jaký je zatím pocit. Je mi velmi líto, že jdu pozdě, ale na silnici se rozbil nákladák. Jaký je tam pocit? Potutelná radost. Fun. Je to úplně jedno. Nejpokornější. V prvním kole ten pocit byl dost jiný. Yeah? Are they right? Trefili to? Je? Můžu říct to, je? Já jsem vyhrála loterii. Je mi velmi líto, že jsem přišla pozdě, ale na silnici se rozbil nákladák. To úplně zájem. Mají volný. Ale je za vodou. Měla nějaký nejzásadní důvod, tam větší za ten důvod může. Cože ještě Měla takový pocit, že jsi měla to zpoždění nějaký úplně jiný zásadní důvod a my všichni ti za to můžou. To je super, protože jsi mě okradl a já ti to nedaruju. So, when you tell them what the problem is? Yeah, good. Je mi velmi líto, že jdu pozdě, ale na silnici se rozbil nákladák. Co jsem na záchvěku? So you want to tell them? Já jsem smutný, protože se s tebou rozešel a ty jsi to nepodpovídal. Je mi velmi líto, že jdu pozdě, protože na silnici se rozbil nákladák. Spíš se šéfe. Ještě někdo to chce zkusit? Ne, my ho necháme. Tak bláznivě zamilovaný si pozván na rande. Já jsem se typovala, že někdo v tom nákladáku byl tak zajímavý. Well done, thank you.